A my teď znovu míříme na Pražský hrad, kde je stále i kolega Jakub Kokoška. Jakube, ještě jednou dobrý večer. Řekni nám, jak to vypadá teď v okolí Pražského hradu. Hezký večer. Tak my jsme se opravdu před malou chvílí přesunuli z toho prvního nádvoří, kam prezident Volodymyr Zelenský přijel, kde ho prezident Petr Pavel společně s hradní kanceláří a jejími členy přivítali. A viděli jsme, že před bránou gigantů, kde na něj Petr Pavel čekal, stojí velká řada příznivců Volodymyra Zelenského. Viděli jsme ukrajinské vlajky. Když jsem pozoroval celý ten příjezd, tak lidé tleskali, když Volodymyr Zelenský vystoupil z auta. Právě teď jedná s prezidentem Petrem Pavlem a co já vím, tak v těch následujících minutách, možná i hodinách, můžeme říci, čeká právě tyto dva státníky tisková konference, a to přímo tady na Pražském hradě. Oba dva by měli promluvit k tomu, co bylo tím hlavním obsahem toho dnešního jednání, té jejich společné řeči. Dále by si také měli symbolicky přiťuknout na balkónu, jednom z balkónů tady na nádvoří Pražského hradu, a společně by měli také povečeřet. On ten den byl pro Volodymyra Zelenského opravdu dlouhý, jak už jsme slyšeli, tak během dopoledne navštívil bulharskou Sofii, kde jednal s bulharským prezidentem, ale i premiérem. A já mám ještě jednu zajímavost na závěr. My, když jsme čekali na tom prvním nádvoří Pražského hradu, tak jsem si uvědomil, že je to 17 let, co přes první nádvoří prošel dnes už skalní nepřítel Volodymyra Zelenského, a jim byl Vladimír Putin. Tenkrát ho tady přivítal tehdejší prezident, ex-prezident, mohu-li říct, Václav Klaus, za doprovodu ruské hymny. Přivítal ho ruským jazykem, mluvili spolu rusky, takže to všechno se tady dělo před 17 lety. Já jenom mohu říct na závěr, že my tady tu návštěvu prezidenta Volodymyra Zelenského budeme i nadále sledovat. V útrobách hradu jsou moji kolegové Sabina Drečková, Zbyněk Zikmund, očekávají velkou tiskovou konferenci, takže vše potřebné vám samozřejmě přineseme i v dalším vysílání.